Dobrý den, já vás opět zdravím z pražského Vanejví studia. Naše mnohaleté zkušenosti se zavádění moderních technologií do výuky nám umožnily připravit pro vás celá unikátní nabídku pro distanční a smíšenou výuku. Z HP jsme vytipovali vhodné notebooky pro učitele a doplnili je o sluchátka s mikrofonem a dokovací stanice. Úspěšná smíšená a distanční výuka vyžaduje vhodný digitální obsah a zapojení žáků. Proto jsme do nabídky přidali osvědčený smart výukový software, nyní ve verzi online, školní vzdělávací portál FRED a aktivizační software Toglik. Pro smíšenou výuku jsme do nabídky přidali bezdrátové mikrofony pro volný pohyb učitele před tabulí a po třídě, Doplňkové kamery, dokumentové kamery pro přenos obrazu ze třídy na počítače žáků domů. Ke všemu jsme připravili instruktážní videa, inspirativní videa, připravili jsme mnoho dalších webinářů a informací a všechno to najdete na našem portálu ve škole. Přejeme vám hodně štěstí s distanční a smíšenou výukou a těšíme se konečně na osobní setkání v lepší době.